Takže jmenuji se Arton Borároš a tématem uh, mojí přednášky bude monitoring uplatnění nových technologií v sektoru odpadového hospodářství. Jak už to přede mnou kolegové řekli, dneska asi stokrát uh, v současnosti v odpadovém sektoru probíhá celá řada novelizací. Uh, vyšla nová legislativa, vyšly nové strategické dokumenty. Nejdůležitější je asi zákon číslo 541 lomeno 2020 sbírky. Která trochu upřesní cíle odpadového hospodářství a vyžaduje určitou technologickou modernizaci. Asi hlavním bodem toho zákona je zákaz skládkování od roku 2030. Já bych to trochu tady upřesnil. Jedná se o zákaz skládkování podle určitých, určitých vlastností. Takže například zákaz klátkování odpadů s výhřevností vyšší než 6,5 MJ na kilogram, nebo zákaz klátkování odpadů, které je možné podle současných technologických poznatků recyklovat. Jo. Uh. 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 Proč? Proč to říkám vlastně. Jak modernizujeme tu technologi technologii to odpadové hospodářství, tak potřebujeme alternativně šetrnější metodiky. Omezujeme skládkování a důležitější bude materiálové a doplňkové energetické využití. S tím, že pokud to není z technologického hlediska možný, tak ten odpad se pouze spaluje. A my v rámci C Cevohu jsme hledali nějakou možnost, jak prostě uh, ten přesun České republiky uh, na tyto uh, šetrnější metody zpracování odpady zkoumat. A k tomu nám pomůže systém EIA. Uh, EIA, neboli Environmental Impact Assessment, uh, je systém na posuzování vlivu záměru na životní prostředí. Cílem systému je zjistit, popsat a komplexně vyhodnotit předpokládané vlivy připravovaných záměrů na životní prostředí a veřejné zdraví. Přes tenhle systém se posuzují veškeré jako stavby, veškeré odpadové zařízení. A to jak nově budované objekty, tak i rozšířené už starší existující. Proč je to pro nás, pro nás důležitý? Protože, jak jsem řekl, jak modernizujeme to odpadové hospodářství, tak je potřeba Vybudovat celou řadu nových technologických řešení. Což znamená, každý nový, nebo každá nová technologie v odpadovém hospodářství znamená v systému EA nový záměr. A podle těchto zadaných, zadaných záměrů je pak možné posoudit vývoj technologického přístupu České republiky k novým strategickým cílům odpadového hospodářství. Původně jsme tento vývoj. Vyhodnotili v roce 2022 na pět let zpátky, takže do roku 2017, s tím, že od té doby e, následně to ročně aktualizujeme. Hlavní kritéria na posouzení, jestli ten daný záměr patří do toho našeho seznamu, vychází právě z těch strategických cílů odpadového hospodářství, právě z toho, co a jakým způsobem chceme dělat. Takže určitě tam patří třídění. Hmm. Patří tam třídění, energetické využití, spalování. Ale samozřejmě musíme trochu proskoumat i tou negativní stranu toho. Musíme proskoumat to, co nemáme nebo neměli bychom už dělat. Takže patří do toho i skládkování. Podle těchto kritérií byly vybrána klíčová slova. Odpad, odpady, spalování a recyklace. Postup zpracování dát je nasledující. Nejprve ty záměry vyhledáme podle těch klíčových slov. Následně manuálně zpracujeme celou dokumentaci. To je docela pracná. A pak podle dokumentů kontrolujeme, zda ten záměr určitě skutečně patří do kategorie nakládání z odpady. Pokud ano, tak to kategorizujeme na nové a rozšířené záměry. Pak musíme přiradit kódy a následně názvy těch jednotlivých činností z katalogu zařízení, se skupit ty, ty záměry podle činnosti a pak ty jednotlivé distribuční kategorie graficky zpracovat. Tak to vypadá graf distribuce jednotlivých kategorií nových záměrů v období 2017 až 2022 vidíme u recyklačních zařízení jako určitý, určitý vývoj. A přitom skládkování se objevuje jenom minimálně. Máme jenom deset nových záměrů na to období. Když se podíváme na rozšířené záměry, tak u recyklačních zařízení vidíme numericky podobný trend, ale u skládkování je už ta míra vývoje trochu, trochu jiná. Obrovský obrovské množství těch skládek, 64 za to období, bylo, bylo rozšířeno. A tady upozorňuji, že to nezahrnuje terénní úpravy a rekultivaci těch skládek, protože tyto činnosti mají vlastní kód, takže to je opravdu jenom vybudování nových etap u těch skládek když porovnáme jenom ty nejvýznamnější uh, kategorie těch grafů, tak už nevypadá to tak veselé. Vidíme, že sice, jak jsem řekl, numerický uh, to recyklační zařízení, nové i rozšířené, vypadají stejně. Ale uh, počet zařízení je jedna věc. Když se podíváme na kapacitu těch jednotlivých zařízení, tak to už vypadá jinak. Uh, když, když to sečteme celkově, tak za to období uh, máme 68 recyklačních zařízení, zatímco 74 nových nebo rozšířených skládek. Není tam, tam jako tak velký rozdíl, ale podle kapacit u recyklaci máme celkovou roční kapacitu 3,5 milionu. Zatím to skládko, skládkování je skoro dvojnásobný, 6,5 milionu ročně. Takže počet zařízení je jedna věc, ale to ještě neznamená, že to, to úplně funguje, jak má. V roce 2023 opět vidíme vývoj recyklačních zařízení. A v tomto roce je tady prázdno, protože v tomto roce už žádná nová skládka nebyla v České republice vybudována, což je alespoň trochu pozitivní. Když se podíváme na rozšířené, tak vidíme podobný trend u recyklačních zařízení s tím, že ještě máme tady osm rozšířených skládek. Kromě toho ještě rozšíření skládek inertních a nebezpečných odpadů. Potom rok 2024, letosní rok, to už vypadá lépe. Když se podíváme na drcení, třídění a recyklaci, tak drcení a třídění ukazuje obrovský náskok od, od předchozího roku. Přibližně třikrát tolik záměrů a v případě recyklačních reciklacní, zařízení máme přibližně dvojnásobný počet. U nových teda. U rozšířených vypadá to podobně, s tím, že, že míra rozšíření těch skládek, skládek je ještě trochu, trochu vyšší než v roce 2023. Jenom pro porovnání, abyste měli nějaký obraz, kolik těch jednotlivých zařízení máme v České republice. Jsem přikládal tuto tabulku. Podle čísel vidíme, že opravdu jako největší posun nastal u recyklaci a u energetickému využití. Pak je tam samozřejmě drcení a třídění. Když se podíváme na skládkování, tak docela výrazné, jako výrazný počet Těch skládek bylo rozšířeno, ale tady musím ještě zmínit, že přibližně 75 těch zámerů je z období 2017 až 2020, maximálně 2021. Takže to bylo těsně předtím, než vznikla ta nová legislativa. A od té doby počet těch nových, nový teda nebyly vůbec, a rozšířené ty skládky, jejich počet výrazně klesá když to další období přepočítám na jednotlivé roky, tak ten trend je ještě, ještě, lepší. Vidíme fakt obrovský nárůst u recyklaci. A k tomu samozřejmě skládkování, jak očekáváme, klesá, i když je to pravda, že podle těch strategických cílů bychom asi očekávali nějak rychlejší pokles. Ale alespoň to klesá. Jak jsem to už předtím zmínil, počet zařízení je jedna věc, ale musíme se podívat ještě na kapacity těch jednotlivých zařízení. Když bereme celkově tou recyklaci a celkově skládkování, tak podle těch záměrů kapacita je přibližně stejná. stejná. Vychází to přibližně na 7, 7,5 milionů tun, ale samozřejmě to zahrnuje jenom ty záměry, které teďka zpracujeme, ty starší zařízení ne. Cílem je, aby, abychom uh, tou recyklaci zvýšili ještě, ještě a to skládkování potlačili ještě víc. Uh, pán Havránek to už ráno řekl, já to jenom tak, tak deta detailně nechci probrat, ale to všechno ještě neznamená, že v moderním odpadovém hospodářství skládkování vůbec žádnou roli nemá. Když se podíváme na tornádo na Jižní Moravě v roce 2021, tak to zasáhlo pouhých pět vesnic A přitom bylo vyprodukováno víc než 200 tisíc odpadů, což je přibližný roční návoz skládky okresní velikosti. Takže opravdu do nějaké míry ty skládky potřebujeme, jenom má to mít uh, umezenou kapacitu a ve velice specifických případech. Podle dat teda můžeme říci, že posun k šetrnějším technologiím odpadového hospodářství již začal a pohybuje se správným směrem. Ale práce ještě není hotová. Jak jsem to řekl, je třeba ještě tou recyklaci ještě víc navýšit, při tom skládkování potlačit. Kromě toho. Existují oblasti, které zatím vůbec jsme neřešili, nebo alespoň nedostatečně. Jak to zmínil pán Valtaráno, Kali z čištění odpadních vod, které neustále přibývá. Jak jsem projel ty jednotlivé záměry, tak jsem viděl, že kromě toho, že to využíváme na zemědělské půdě, existuje jenom jedno jediné zařízení v celé republice na jejich využití. A dále ještě spalování nebezpečného a zejména zdravotnického odpadu. Když se na to podíváte, tak máme jenom čtyři zařízení v celé republice a žádný nový záměr. Takže směrujeme správným směrem, ale pro dosažení cílu strategických dokumentů je potřebné nadále rozvíjet technologická zařízení v odpadovém hospodářství. A za mě to je všechno a děkuji za pozornost. Děkujeme moc, to byl Martin Borároš, už se to naučíme a máte tady hned dvě otázky. Odkud jste, odkud jste čerpal data? Jsou volně dostupná? Uh, data jsme čerpali ze systému AI, což by mělo být volně dostupný, ano. Pokud by někdo potřeboval uh, tou tabulku, to zpracovanou, nejenom to grafické vyjádření, ale opravdu data, tak asi pro, po domluvení s panem Valtou asi to bude možný. Perfektně, děkujeme. Druhá otázka, já ji přečtu, aby byla v záznamu. Bylo vhodné navyšovat poplatky za ukládání odpadu na skládky, nebo by to bylo kontraproduktivní? Tak na to asi nejsem úplně nejlepší, nejlepší osoba, se zeptat. Ale podle mě jako, nějakou roli to určitě má. Časem uvidíme, jestli, jestli to právě dělá to, co chceme.